Znáte to. Řeknete, pojď si hrát a za 30 vteřin dítě už běhá po bytě, skáče po gauči, všechno ho nudí a vy jste vyčerpaní ještě dřív, než den začal. Pokud máte doma dítě s ADHD, víte, že je to náročné. Děti s ADHD nejsou zlobivé. Jejich mozek prostě funguje jinak. Potřebuje pohyb, změnu, výzvy. Zatímco běžné hry je nudí, vy zvyšujete hlas, máte výčitky a večer padáte únavou. Co kdyby to šlo jinak? Představte si, že vaše dítě je zabrané do činnosti, která jej baví a vy konečně nemáte pocit, že se láváte. Díky správnému typu aktivit, které respektují ADHD, se dítě na chvíli dokáže zabavit. Máme pro vás aktivitu, která děti na chvíli zabaví. Jaké hry s ADHD opravdu baví? Jak děti zabavit na 10, 20 i 40 minut? Pokud chcete méně stresu, více klidu a spokojenější dítě, klikněte níže a zjistěte, jak je možné zabavit děti nejen s ADHD, tak aby to fungovalo.